Druhý rací den 278, Honza Růžej. Ten už zase nesmí. Já jsem taky zákonný zástupce, Honza. Alkohol. Třetí hrací den 277, Zdeněk Žabka, ten už odjel, ale určitě jsou tady nástupci, který po to vemou. Já po to ještě vypiju, protože já jsem s ním bojoval na kladně. Nedá mi ten bowling. Ale tak on má Richard ty jeho koule, takže to bude v pohodě. 259, Jaroslav Daněk, čtvrtý hrací den. Pátý hrací den, 265, Jiří Borovec. Děkuju. To jsem nečekal ani, to jsem nečekal. Ne, to bylo 265. Šestý hrací den, 280, Richard Nosek. Ne, ne, to bylo mít, protože má od Zdenka Žabky koupený koule, tak, teď už má druhý piva, takže teď vlastně. Jsou moje, Tak, dál tady máme nejvyšší náhod z družstev celkově, a to jsem našel 732 BTO Taxo. Co se stalo? Plej čtvrtý místo dneska dobrý, ale celkově nejvyšší náhod. Děkuji pěkně, prosím. No a pak tady zase na druhé straně ten nejnižší náhod celkově, a pokud jsem správně našel, tak 411 BC Trnova. Tady jsou čaje. To je dobrý. To není špatný, ne? To není špatný. No, to jsme hráli ve dvou, že jo? To už Jára nehrál. Děkujem. No, tak aspoň na koncernu, že tak vyplatí se hrát ve dvou. To je v pohodě, to nevadí. Tak, dále čaje nejnižší náhody, 125 Pavel Diviš. Zatím je tu stvar? Jde u dva, jo. Matrix. Tak má čaj u nás. Druhý hrací den 80, Milan Wagner, nebo Milena? Milena Wagner. Wagner, a Milena Wagner. Už to vidí. Ano, gratulujeme jí samozřejmě zprostředkovaně. 124 Luboš Souku. Nebo Vyčevou party v družstvu. Třetí, čtvrtý hrací den 106 Jana Janovská. Dobrý! Ale jsi chlap, máš 100. Mám 100. Děkuju. Pátý hrací den, 116, Honza Kolář starší. Pátý pivu, ale čau, pátý tábor byl taky. Já jsem strašně jednou nehrál. Ne, dvakrát to nemůžeš získat, to jsem zrovna chtěl dodat. Dneska má taky 122, pak tam byla asi 124, ale tam pak 127 David Raj. On to říkal správně. Něco tady zjelo z toho družstva. To je, jsi dobrý. Konečně má čaj, nějaká úspěšnost. No a prosím vás, já teda průměry dohromady, když jsem to koukal, tak 229 za dnešní hrací den, 230,34 za těch pět předchozích, Honza Růžek. Jenom to triko. Ano, jenom to triko. A nejužitečnější hráč tady vidím, 29 bodů celkově, Honza Vyšší. No a nejužitečnější žena, to tady byla jediná, ale to má jednoduchý, tam má 164 průměr a pak 167, takže Jana Janovská, je to vyrovnaný, je vzala. Ale tam byly ještě tři u nás. U nás, ale ne tady. U nás, ale ne tady. No jdeme na družstva, takže osmý místo Matrix Praha, ty tady zůstávají. Nejste někdy, jsou na dovolený, máte tady paketu. Se rozseděli. Sedmý místo, Black Riders.
Ty jsi tady dneska trápili, tady říkal Honza. Šestý místo, Sedla Kadeskalky. Pátý místo, BBL Mourek Team. Čtvrtý místo, BTO Taxo, to je to dobrý. Lepší než... To je zlatý. Skoro zlatý. Jde mi nějakou paletu, plaketu, zlatý, děkujeme pěkně. Tak, třetí místo, ty už bude fotit Neva. Dneska 597 průměr. Děkuji. Děkujeme. Druhý místo, Saš Boulik, 27 korun, je to u bodíky tady, on to se rozhodl, myslím, že rozhodl posledním zápasem, jestli se nedíli. A to bylo do poslední kuželky. Takže pětikého sleva, samozřejmě pohár, šampáňo. Ten už teďka nedostane. No a myslím, že tady přímý postup do finále družstev. A taky spolu s BC Trnová, 29 bodů, 626,71. My tady máme největší pohár, samozřejmě kluby a příští startovní licenci, respektive zcela zadarmo. To je krásný. Takže dobré pohár, dobré stavu. To je krvně jasný. Tak, jdeme fotit samozřejmě. Poprosím ty nejlepší hráče, respektive hráč a hráčka, a potom první tři družstva. No a samozřejmě potom štěstí cesty do vašich domovů. No a máme tady vítěze mistry Prahy ABLK tým BC Trnová. Tak chlapi, co tomu říkáte postupně? No absolutní bomba. Výborný. Bezvadný. Ty řekněte popravdě, komu můžete děkovat za to, že jste na prvním místě, mimo to, že jste samozřejmě celou tu sezónu hráli perfektně, ale pro se hrálo až do posledního zápasu, tak komu vděčíte nejvíc? Děkujeme Mourek týmu. Celý název bych prosil. BBO Mourek tým i jejich částečnou zásluhou jsme to první místo uhájili. Dobrý, vlastně tak ty to řekni teď správně, jak to bylo? BBO Mourek tým nám pomohl, aby jsme zůstali na prvním místě, protože poslední zápas jsme prohráli trošku, asi 0-5. Ale nešťastně. Nešťastně až ke konci, no. A my jsme porazili koho a... Jaký bylo to rozuzlení teda, což teda každý vidí, ale řekni to. No, porazili jste Nevu a tím... Kolik? 5-0, že by. No, tak dobrý, skrátíme to ne, prostě. Já bych něco dodat. My jsme vám před tím posledním zápasem něco slíbili, tak si hlavně nemyslete, že to dostanete od nás. No tak, to byla regulární sázka. Vy jste hrál? Já svoji prémii plním, takže v sobotu Mišákovi musím koupit ty hranolky a tu zmrzlinu. Já si myslím, že to je pro celý tým, jo. No ale tak to je jedno. Míro, ty jsi chtěl udělat nějaké zvláštní poděkování? Já bych chtěl poděkovat všem, kteří nám k tomu titulu pomohli. Míra je trošku stydlý, protože říkal, že musí udělat zvláštní poděkování Romanovi Deršmídovi za to, že dneska nepřišel a tudíž, že jim to nekazil. Je to tak, Míro? Je to tak, ale my pevně doufáme, že Roman s náma pojede na finále do Chomutova a tam všem ukáže, že je kvalitní hráč. Jak byste zhodnotili tu první ligu? Vy jste byli skupina A, tam byla podle mýho ta těžší skupina, byť se to losovalo. Jak byste celou tu sezónu zhodnotili? Dobrý, tak Jaro? No, tak velice dobře, protože od prvního zápasu vedeme celou tu první ligu. A jenom poděkování klukům, že hráli bezvadně. No, to je skvělý, že třeba takový Míra, že se rozjel až teď v Fábelku a nevyšlo mu to na mistrovství republiky, kde hrál s naším Mišákem dvojice. No. Ale proč by tam dřel, když čekal na vítězství tady? Dobrý, to si vyřídíme potom. Já jsem se potřeboval v Olomouci rozehrát, abych prostě dneska tomu týmu dal
to nejlepší ze mě. Dobrý, takže u tebe mám ještě 600 za startovní za Mišáka. Vlastně závěrečné slovo nebo nějakou vizi do toho republikového finále. Pro je to docela závazek. Jára říkal, že jste vlastně vyhráli stylem start cíl, dá se to tak říct, ale ta republika, tak tam to bude trošku už našlapanější. No, tak bude to určitě našlapaný, ale pojedeme si tam zahrát a uvidíme, jak dopadnem. Kluci jsou kvalitní a jim budu leštit koule. Nejenom ty bowlingový. Už se těšíš, až ti tady Medvídek bude leštit koule. Dobrý, ale no tak to je úplně všechno tady z finále vlastně první ligy pražský, takže si mějte fajn a uvidíme se někdy příště. Nazdár! Je to tam, nazdár! Čau!